Ahoj, všechny vás zdravím u dnešního tvořícího videa. Dnes si spolu uděláme tuto jednoduchou kočičku, která je vytvořená jako přívěšek na klíče. Já jsem tuto kočičku tvořila hodinu a přitom jsem ji ještě natáčela, takže to natáčení trvá delší dobu. Vlastně ta práce je o mnoho delší, takže pokud vy si kočičku budete chtít ušít, jistě ji do hodiny zvládnete úplně hravě. Tak pojďme na to. Dnes si spolu uděláme tuto jednoduchou kočičku, kterou můžeme použít jako například přívěsek ke klíčům. Mně se tento vzor velmi líbí, je to velmi jednoduché na ušití. Záleží na tom, jakou zvolíte velikost té kočičky. Já budu tvořit tentokrát tuhle malou, aby mohla být jako přívěšek na klíče, můžete ji v současné době někomu darovat jako ručně vyrobený vánoční dárek. Já jsem si tady udělala takový náčrt toho střihu. Vidíte, že to je velmi jednoduché. Vlastně si nakreslíte čtverec, vytvoříte obloučkem ouška pro kočičku. A pak už bude záležet na vás, jakou zvolíte velikost. Pokud byste udělali větší velikost, může kočička sloužit jako jehelníček. Tohle je spíše přívěšek, anebo taky velmi malý jehelníček. A pokud byste hodně střih zvětšili, což není vůbec žádný problém, zase znovu říkám, udělá se čtverec, udělá se tam takové projmutí na ouška. Pokud chcete, můžete udělat jemné projmutí na tvar té hlavičky, ale vůbec být nemusí a můžete vyrobit pěkný polštář. Co budeme na tuto velmi jednoduchou kočičku potřebovat? Nějaké vyřazené knoflíky na očička. Já jsem si připravila tyto dva staré knoflíky. Tady dokonce se dívám zbytek nitě, tu samozřejmě odstraním. Můžete použít i různou velikost a různou barvu pro ty knoflíčky. Kočička bude prostě každá vypadat úplně jinak. Je to tak jednoduché šití, že můžete zapojit i zručnější děti. Pokud máte šicí stroj, budete mít kočičky udělané šuprup, ale i pokud šijete pouze v ruce, můžete kočičky velmi snadno vyrobit. Potom budete potřebovat různé zbytky látek. Pokud si zvolíte, že kočičku uděláte jako polštář, tak je potom dobré si zvolit nějaký příjemný materiál. Já tady mám zbytek této kostkované látky. Je v podstatě jedno, jakou zvolíte barvu. Zvolte takovou, která se vám líbí a materiál pokud možno neklouzavý, aby se vám s ním dobře pracovalo. Potom budete potřebovat odstřižky filcu na nosíček a to opravdu stačí maličkatý kousek na nosík. Pokud byste neměli filc, můžete nos vystřihnout i z nějakého zbytku látky. Tam je ale potom potřeba myslet, aby se příliš látka netřepila. Dále budeme potřebovat nějaké vyšívací bavlnky. Pokud nemáte bavlnky, můžete si vypomoci nití. Já jsem zvolila na přišití nosu tuhle fialovo-růžovou a na fousky tuhle žlutou. Mám tu střih, který jsem vytvořila z úplně obyčejného papíru do tiskárny a mám ho vytvořený i z přídavky na švy. Z látky jsem si nejdříve ustřihla tento pruh, z kterého udělám toto poutko. V mém případě je poutko široké 4 cm a dlouhé, ještě ho nemám teda začištěné, ale dlouhé je přes 20 cm. Já si poutko zastřihnu. Vy si poutko udělejte dlouhé, jak uznáte za vhodné, jak se vám bude hodit. Jen počítejte s tím, že je lepší, když je delší, aby se vám dobře všilo do kočičky, protože nejdříve já budu všívat poutko. Ze všeho nejdříve si ušijeme to poutko, teprve potom tělo kočičky. Tak, já si jenom začistím ty kraje. Poutko nechám delší, aby se mi dobře všívalo. A vlastně takto jednoduše si ho složím.
a prošiju na stroji. Ještě jednou. Z jedné strany, z druhé strany, vlastně přeložím k sobě a potom ještě přeložím na půl. Tím si látku začistím, aby mi nepouštěla nitky a zároveň i poutko zpevním. A ještě si střihnu hlavu kočičky. Já si takto střih přišpendlím. A hlavičku kočičky vystřihnu. Když jsem vytvářela střih, udělala jsem vlastně tohle projmutí na ouška kočičky a udělala jsem i jemné projmutí, abych vytvarovala částečně hlavu kočičky. Tady to projmutí ze strany udělat nemusíte. Pak už bude taky záležet na vás, jak velká ouška kočičce uděláte. Jen myslete na to, aby ta ouška nebyla příliš úzká, aby se vám potom hlavička a ty ouška dobře obracely do lícu. Látku jsem sešpendlila, aby se mi neposouvala a nejdříve na stroji ušiju tohle poutko. Na vycpání těla kočičky budeme potom potřebovat trošku vatelínu. Já budu kočičku šít tmavou nití, aby byly lépe vidět stehy. Poutko si můžete také nastehovat nebo si pomoci špendlíkem. No a teď ještě poutko prošiju i z druhé strany. Samozřejmě v mém případě je hodně vidět to prošívání, protože jsem zvolila právě nit, která je dobře vidět. Je lepší samozřejmě použít, pokud nechcete záměrně mít kočičku prošitou, tak je lepší použít nit, která je v tomto případě bílá nebo v barvě látky. Teď ušité poutko vložím do kočičky. Nesmím zapomenout, že budu vlastně kočičku šít v rubu a líc je teďka uvnitř. Poutko si zajistím špendlíky, tady mám druhý konec a teď poutko přišiju a odstřihnu přebytek. Poutko jsem si teď zajistila, aby mi zůstalo na místě, na kterém jsem chtěla. Odstřihnu přebytek. Kočičku sešiju s tím, že zde vynechám místo, abych mohla kočičku obrátit do lícu a vycpat. Kočičku mám sešitou. Teď si různě nastřihnu a odstřihnu kousky látek, které by mi zabraňovaly v tom, abych kočičku dobře otočila. Do lícu jsem samozřejmě opatrná, abych si neprostřihla nitě a kočičku obrátím do lícu. Při obracení oušek buďte opatrní a těch rožků, ať si neprotrhnete látku. Já používám tento háček, není to ideální, ale není tak ostrý jako například nůžky. Hezky kočičku srovnám a můžu ji vycpat. Toto je vatelín ze starého vyřazeného polštáře a na vycpání přívěsku krásně stačí. Na vycpání oušek použiju štětec a použiju tenhle konec se štětinkama, protože jsou měkké a dobře mi ty ouška vycpou. Ani nevím, kde jsem na to přišla, někde jsem to, myslím, viděla, tady tuhle takovou pomůcku nebo vychytávku, že je vlastně dobré ty špice vycpávat takto štětcem, protože je měkký, pěkně se na něj chytí ty vlákna a pěkně vlastně se potom ten vatelín přenese až do špic.
Takže doporučuji nějaký starý vyřazený štětec a používat na vycpání tady takovýchto špiček. Tak a až mám vatelín pěkně rozprostřený, co nejvíce rovnoměrně po celém přívěsku, tak vlastně přívěsek tady ze spodu zapošiju, aby samozřejmě se mi ten vatelín nesypal ven. Tak. Po zapošití pěkně ještě upravím vatelín. Zvolím stranu, na kterou přiší obličej. A nejdříve si rozvrhnu, jak vlastně tam dám nosík a očička. Jak se mi to bude nejvíce líbit. Tak já tady nosík dám ještě trošku níž. Já si nosík teďka přichytím. Vzala jsem si vyšívací bavlnku, dám ji dvojitě. Nebudu tam dělat uzlík, abych vlastně mohla skrýt uvnitř kočičky začátek té nitě. Takhle pokud možno od této strany takhle pěkně prošiju. Nechám kousek nitě venku, potom ji na závěr odstřihnu. Tak ještě si srovnám nosík a začnu šít. Já jsem zvolila takovéto jednoduché obšití. A zase vytáhnu bavlnku ven a odstřihnu. Tak, mám přišitý nosík. Teď přišiju oči. Ještě jednou se podívám, jak očička přišiju a začnu přišívat. Snažím se, aby byl knoflík co nejrovnější, aby každé očko nešlo jinam, aby nám nekoukalo jinam, jiným směrem. Když mám očko ušité, přišité, tak přejdu nití rovnou na druhou stranu a přišiju i druhé oko. Teď už si dávám pozor, abych očka měla co nejpřesněji z každé strany. Ale pokud by kočička taky koukala nakřivo, ono by se vůbec nic nestalo. Vidíte? Najednou bude mít trošičku jiný výraz. Bude legrační. Nebo dolů. Takže vlastně záleží na vás, jak to zvolíte. Může koukat i takto, ze šikma, nebo koukat nahoru. Záleží opravdu na vás, jak se rozhodnete, že bude kočička vypadat. Tak a očka jsou přišitá. A teď ještě zbývá vyšít fousky. Ty udělám takto žluté. A zase začnu tady ze spodu. Tentokrát to propíchnu třeba z druhé strany, abych tam měla dostatečně dlouhý konec a fousy se mi nerozpáraly. Tak,
Zase si nechám takto koneček a budu vyšívat fousky. Záleží na tom, jak se rozhodnete. Já je udělám úplně jednoduše. Už můžu konec odstřihnout. No a přejdu na druhou stranu a vyšiju fousky taky na druhé straně. No a kočička je hotová. Doufám, že vás dnešní video bavilo, v něčem vás inspirovalo a zase někdy příště. Ahoj!